Víte, kde jsou Plandry? Je to vesnička se zámečkem, asi hodinu pěšky od Jihlavy. Právě v tom zámečku znám dvě pohádky. Vlastně nejsou to pohádky o zámečku, ale o těch, kteří tam žili. První je o čápu zachránci. Bylo to v dávných dobách, kdy se pořádaly velké výpravy do země, jíž se říká Palestína. Aby prý křesťanští vládcové osvobodili tu zemi z rukou pohanů. Papežové tam vysílali najatá vojska křesťanských panovníků, aby prý osvobodili Kristův hrob. Ono šlo hlavně těm, kteří vládli světu svým jměním, o to, aby získali kratší cestu po pevné zemi do Indie, pro vzácné koření, na kterém se dalo mnoho peněz vydělat. Hlásili se do těch vojsk i lidé, kteří chtěli zbohatnout válečnou kořistí. Vždyť se vyprávělo, že ti pohané mají zlata a stříbra plné truhly. A tak chodili na ty výpravy různí lidé, jedni proto, aby zkušeností nabyli, jiní peněz a jiní proto, že jim nic jiného nezbývalo. Přihlásil se také na jednu výpravu do té daleké země syn pána Planderského zámku. Byl to mladý šlechtic Dobřenský. Bojoval prý odvážně a statečně, ale jednou byl v boji těžce zraněn, nepřáteli zajat a odvlečen daleko za řeku Jordán, kde byl prodán do otroctví. Byl to zlý a těžký úděl. Musel v té daleké zemi jako otrok pracovat do úpadu a jedinou odměnou od pána otrokáře byly rány bičem. Jednou, když klesl ve stínu palmy vyčerpán dřinou, ranami i horkem, šel kolem ten ukrutný šejk, který jej jako otroka koupil. Zle se rozlobil, když viděl, že jeho otrok nepracuje. Dal ho svými sluhy znovu zbít a ve zlosti prohlásil: za 100 dukátů bych se tě zbavil, protože k ničemu dobrý nejsi, ty pse. Dal bys mi tedy za 100 dukátů svobodu? Ptal se Dobřenský. Když tvoji přátelé tuhle sumu zaplatí, budeš volný, ale protože jim odtud žádnou zprávu nemůžeš zaslat, budeš až do smrti u mne otrokem. Od té doby byl Dobřenský ještě přísněji střežen, ještě více týrán, ještě větší bylo jeho hoře a trápení. Tak plynul pomalu čas a otrok ztrácel všechnu naději na spojení s domovem. Ztrácel naději na svobodu. Jednou, když zase vysílen a utýrán klesl ve stínu palmy, zaslechl nad hlavou známý šum. Hle, to čápy táhly z teplých krajin do svých domovů. Otrok hledí na letící ptáky a je mu líto, že nemá křídla jako oni, aby mohl uprchnout a vrátit se do své vlasti. A jak se tak na ptáky dívá, zdá se mu, že ten, který je na konci hejna, se podobá čápu Honzíkovi, který hnízdí na ostrůvku rybníka u jeho rodného zámku. A kdyby to tak byl on, zatoužil zajatec a zatleskal do dlaní, jako to doma dělával, když krotké čápy k sobě volával. Znovu zatleskal, silněji než předtím. Čáp s černými křídly náhle vyletěl z řady a vzduchem zakroužil, jako by hledal, kdo to tak známým způsobem tleská. Dobřenský pln naděje znovu zatleskal a čáp se zvolna k němu snesl na zem. Byl to opravdu Honzík, čáp od Planderského rybníka. Přišel k zajatci a radostně máchal křídly. Zajatec, pln naděje a radosti, utrhl rychle palmový list. Ostrým kamenem na něj vyškrabal písmena své zprávy pro otce doma. Připevnil pevnou travinou list čápu na hrdlo, pohladil jej a ten se zase vznesl a spěchal za svou družinou. Kolik nadějí vkládal zajatec do toho letu.
zdali pak Čáp domů doletí, zda zprávu donese. Jeho život i jeho svoboda byly teď na křídlech toho ptáka. Zatím se u nás doma rozjásalo jaro. Starý Dobřenský, otec onoho zajatce, seděl v parku svého zámku a se smutkem vzpomínal na svého syna, který někde v cizí zemi zmizel beze stopy. Náhle zaslechl od rybníka klapot čapích zobanů. Hle, čápy se vrátili ze svých dalekých cest. Jestli pak se i náš Honzík vrátil, myslí si stařec a zatleskal, aby čápy podle zvyku přivolal blíž k sobě. Čápy, zvyklí na to znamení, přišli k němu na dosah rukou a zvědavě jej obcházeli, máli pro ně starý pán jako obvykle nějakou dobrotu. I Honzík přišel. Starý pán uviděl tu podivnou ozdobu palmového listu na Honzíkově krku. Přilákal čápa ještě blíž a strhl ten list. Srdce se mu zastavilo, když četl zprávu na něm psanou. Byl šťasten, že konečně ví o svém synu. Hned vyslal posly s penězi do té daleké země, aby vykoupili jeho syna z otroctví a přivedli ho domů. Tak za svou záchranu děkoval mladý Dobřenský čápu z Planderského rybníka. Na památku toho postavil na ostrůvku uprostřed vody výšku a na její střeše usadil sochu čápa. Čápa zachránce. I do svého rodového erbu vymalovali čápa, aby příštím pokolením připomínal tuto událost. A když už kolem Plandru bloudíme, pověsme si i jinou historku, která se tam povídá mezi lidmi. Je z časů roboty. Nazveme ji Panská stodola. Brzy. Brzyčko zapomněli planderští páni, jak hořké je otroctví. Sami pak týrali podaný lid. Kladli na něho břímě nevýslovně těžké. V těch časech žil na planderském zámku pán, který byl zhýralý a rozmařilý, ješitný, pyšný a vzteklý. Snad nebylo zlé vlastnosti, aby ji neměl. Jen zábavu a radovánky hledal a poddaným bezcitně ubližoval. Jednoho dne, když zase se svými kumpány na zámku hýřil, zastavili u jeho dveří tři chalupníci z jeho vesnice Vyskytné. Přišli prosit milostivého pána, aby svou zvěř kázal zahnat do obory, nebo aby ji dal vystřílet, protože nadělá mnoho škody na selských polích, úrodu ničí a pak je ve vsích hlad. Panský sluha šel prosbu sedláků oznámit hraběti. Ať jde ta pakáž dál, povídá zlověstně hrabě. Uvidíme, co se dá pro ně udělat. Sluha uvedl sedláky k mocnému pánovi a ten si nechal jejich prosbu opakovat. Ustrašení sedláci znovu prosili, aby jim pán na robotách polevil, protože nestačí ani sil, ani času, aby vyčerpání robotou mohli svá políčka obdělat. Vyprávěli, že by jinak celá ves do bídy upadla a pak, že by vysílení lidé teprve nemohli pro pána pracovat. I o tom vyprávěli, jak se divoká zvěř rozmohla, jaké škody dělá a jen pán, že by mohl pomoci, kdyby chtěl. Ten se však rozlobil a hnal sedláky ze dveří. Hned mi táhněte odtud a přijdete-li ještě jednou, dám vás svými psy vyštvat. Poněvadž sedláci ještě otáleli, hodil po nich velikým džbánem. Div, že jim jednoho z nich nezabil. Když sedláci přišli do své vsi a vypověděli sousedům, jak je jejich pán přijal a vyhnal, rozhodli se, že když vrchnost nechce pomoci, že si sami pomohou. A tak se stalo, že mnozí na robotu nejezdili a jiní panskou zvěř v polích stříleli, aby škodu nedělala. Takové činy popudili zlého hraběte až k nepříčetnosti. Dal zavřít vůdce této vzpoury do vězení a ostatním pak poručil za trest stavět veliký seník, kde by se pro panskou zvěř
schromažďovalo seno pro zimu. Ale divnou věc si vymyslel. Nesměli postavit cestu k té stavbě. Všechno stavivo, vápno, písek, kameny i dříví, museli poddaní jen na svých hřbetech na stavbu dopravit. Když seník postavili, museli jej z trestu každý rok svým vlastním krmením naplnit, aby panská zvěř nezašla v zimě hlady. Tak pro divou zvěř ničil ten pán lid ve vsi, až sám byl strestán tím, co zavinilo neštěstí poddaný. Proto, aby měl bohaté lovy, dal ničit pole sedláků. Trest však přišel. Na jednom zběsilém lovu spadl z koně a srazil si vaz. Už dávno je konec zlému pánu. Už ani ten panský seník nestojí. Ale duch zlého pána žije prý v sutinách té stavby dál. Lpí na něm kletba, kterou na něho uvrhl robotný lid. Uprostřed noci prý se s tím duchem setkal jeden sedlák z Vyskytné. Byla právě půlnoc, když se vracel jednou domů z plandrů. Sotvaže přišel k rozvalinám seníku, uviděl postavu v sametové blůze, vysokých botách, na nichž zvonily ostruhy. Jak těžce oddychujíc, vleče na zádech velký kámen. Sedlák to zjevení oslovil. Co tu děláš, osobo? A duch prý odpověděl. Musím všechen kámen ze seníku odnést zpátky v ta místa, odkud jej moji poddaní na stavbu nosili. To je trest za mé viny. A víc se už o té historii neví. Teď už je z panského seníku jen pár kamenů v základech.